Já jsem totiž posílal na podatelnu, kdy to bylo 19. ledna, podnět a společně s dotazem, ten podnět byl jednak ten, že ve smlouvě o koupi zametacího stroje je chyba a to taková, že tam nekorespondují částky s daní a bez daně. Vadí, že na ten podnět vůbec nikdo nijak nereagoval, nikdo mi nedal vědět, jestli vůbec ten mail někdo četl, tak jsem to po týdnu poslal znovu bez odezvy. A to úplně. A další, co jsem se v tom e-mailu ještě ptal, jestli že vlastně není jasný, jakou specifikaci toho zametače máme, protože ta příloha, která je vyvěšená na stránkách města, je taková, není to specifikace, je to nějaká obchodní nabídka, to vypadá, ale není to specifikace kupovaného stroje. A chtěl jsem se zeptat, jestli teda ten stroj, který tu máme, jestli má klimatizaci nebo ne. To vám můžu odpovědět, má. Ale jinak ty odpovědi asi kolega Čermák předpokládám, že zkromažil, že vám nějaký způsobem odpovídá. Ale no, že má klimatizaci, to vám odpovědět. Dobře, jsem rád, že to pan kolega Čermák zkromažďuje, nicméně ty pravidla pro přijímání a vyřizování připomínek ukládají odpovědi do 5 dnů, což už bylo teda, pokud můžeme správně počítat.